vyzkušené ještě tu nepoznat. To ne, elixíre! Můj lekvárek! Nechám se prostříčka přívod. Ach, proč zrovna já mám syna bílou brám čarodějní hradži. A kdybys chtěl, můžete mít čarodějní jako pí. Všechny kolegyně se mi posmívají. No není ti maminky líto. No a co když mi přítelkyně neprovedl? S tím, že slyším dobře, Volajdou, neštínou, tady budou. jsme čarodějnice. Žádné přítelkyně neuráží nám cech. Mysleli jsem. Nemysli. Nesnáším. Vidíš, co se mnou děláš? Vyklíme! Závidíme se! Ale tebe mi nezávidí nikdo. To by mi přejou. Tomu maminko nerozumím. Čekám na tebe lesa. A neříkej pořád, maminko. Už mě nebaví si připomínat. Jsem s tebou příbuzná, elixíre. Ano, Halibela. Už se mi tu ježí nějaký zrcadlo neřatá. Ať to jsem já, piklí, Vlajdo, čekej. Po dobrém to nejde ani s tebe na to. Jsi nadpřirozenými silami ty. Elixíre jeden. A jeden! Co kdybychom to s nimi přece než jednou zkusili? Po dobré. Ano, si, co číká? Vypadá strašně zajímavý. Jsem počmáraný jako šašek. Došla mi trpělivost. To taky, a už moc krát. Ale co kdybychom to s nimi přece než jednou zkusili? Po dobré. Ano, si, co číká? Díky, vydání. Tak dobře. Já jim teda řeknu. Já jim teda řeknu. Ten oškliveč má rád po svém vlastním učiteli. Všech včetně netutoně. Tak abyste věděl, pane králi, já končím, už toho mám dost. Počkej, pasuj tě na profesora. Všech věd i těch, co neovládá. Založím ti univerzitu. Zůstaň si neprotřeženě, ať z nich něco je. Já se chci ženské legii. Jestli mě v bitvě nezabijou, mám aspoň si, že neválku duševně zdá. Ne, nezůstaneš? To je to vaše věčné podobné. Učitel přesně páky. Taky dlouho nevydržel. Dobré. Halibelo. No já ne. Co si navařili, to mají, princezny. Určitě přijdu tatínka domů. Když to přijdeš černě, Halibelo. A šmírovat se nemá. Nemysli si. Když to nechceš vidět, si neděj. Ale jdi. Tak tentokrát si to děvenky skutečně přehnali. To chcete zůstat bez vzdělání. No. A ono, toho jsem já napičil. Hádej, Matildo, hádej. Sluší ti, tatínku, sluší. Já podám demisi. A co dávky, pane králi, nepomohly by? Kdo pak by si je vzal? Poslední svědčko mi obrátil a má kníž nahoru. A nemohla by princezna zmínit láska? Nedá si pokoj dobrodějem. Vždyť lidé se z lásky dělají pomyšlení. Jsou v sobě rozkonaní. Rozkrájal by se jeden po druhém. Rozkrájte druhého. Snad mi nechci říct, že by nevěříš na zázraky. Tak si vzpomeň, maminko. Si děláš si. Co ty o tom víš, elixíre? No, ty z kouzelnicí dělá divy. Jen čas na štěstí. Vyšumí to, vítr to od vanachty. Ovšem trvalé následky vystanou. A kdyby se princezny doopravdy zamilovala
Dračí chazečky, tak se páře, jestli se dostane. A co se tady synáčku? Jestli ty zámecké dívky ani láska nemůžu, vypije nula své? Vypiju. Ruku na to? No jo, ale že teď nemám si, že to není. Zase byla noc, Když jsme se vůbec probudili. a jde se domů. Do úplný nového království. A zase byl zavěstili. To má to těžký princ. Princeze není jako pílečka. Ale kdyby se zabrousil něco kapsy. Vždyť ty víš moc dobře, že dvorská etiketa mi dovoluje najít princezku pouze z královského rodu. Hlavně, že už budeme doma. To teda nejde. Co se to děje? Zastav to! Tenhle krajině straší. Třeba to bylo na mě. Jak ona zavolá? Řekni nám pocestný, jsem Amos, královský učitel. Královský učitel. Takže víš, zda tady mají princezny na vdávání, kde je jednu. Kde? Ale dívka je nechce. Nikdo neměl tu odvahu, tak ti vzal nohy na ramena. Ty už chceš říct tam, ty jsi živá straší na zámku. Princezna Jarmila a Anna. Ne? Můžete se přesvědčit, jsou v zahradě. Zachráníme a vysvobodíme ze zlé moci. Pánové, vy se pletete. Jdi a hlas svému králi, korunního prince u Polínového království. Pánové, já vám daroval. Ne tak pomalu, Irén. A nekonečné hrozí. A mě zmrzlinu, Irén. A hlavně se hned nevracej. Mademoiselle, To je jí věčné. Musíte, nesmíte. nesnáším. Tak ji vyštípáme. Ztraťte srdce, pak můžete jít. Zasáhne vás čistíci. Chvílek síti, miláček. Zachráníme je. Vysvobodíme ze zlé moci. Mně se zdá se, políbil mě ty. Mě políbil princ. Ty naštvaná uchle, co jsi to řekla? Já ti předrhnu. Cože, ty mě chce? Zkus to ty, opuchlá niti. Princezny, pan učitel se nám vrátil a ohlásil hosty. Přijede nám mluvit. Nejdříve se prospíme a možná potom je i přijdeme. Jestli se nám uráčí, anebo je pošleme domů, anebo Jeden princ, ten druhý sluha. jen jeden. A z čeho budeme vybírat? Já si tam ty růžový šaty, nejde si jmenuji já! Hezké, že? A proč vlastně říkáte Jaromile a Aně, Jája a Aníska? Tak to vám rád řeknu. První slůvko, které Jaromilka uměla, bylo já. Tak Jája. A Anička. Andílek docela takhle malinká byla. A jak si to umělo dupnout a nezanič do sebe. Tohle. Máš tím to zůstat. Jája a Anička. Budu tady každou chvíli, jestli se nerozostane nebo příčky. Ty otřesy mozku bývají dohromady, tak se mají rádi. Otřesy mozku.
To bylo náhodou tvého formátu, Halíko, přidáte mi jednoho prince. Že jo, teď teprve už dobrá jaké láska, děláme. Princ Upolín ze vzdáleného Upolínového království zavítal k nám do provodu svého sloužícího Honzy, moje dcerušky Anna, Jaromilka. Nyní mi dovolte, abych vás pozval ke stolu. Přítel pochází z tohoto kraje a vyprávěl mi, že zde kvetou nejkrásnější dívky na světě. Vy se přátelíte se sluhy. No to je úplně stejný obyčej jako moje dcerušky. Také se chovají ke všem stejně. Ke slečně Irén, k panu učiteli, ke mně, ke všem stejně. Přibíjí na krásu a půlba vašich milých dcer. Moje nejoblíbenější květy jsou Upolín. Moje nejoblíbenější květy jsou Upolíny. Když mi vyšlapali, to je záhradkářka prolhaná. Ty jedna souvislená buchta, si tady podmí život. Dívky, nechte toho! A nepřece. Co je nám po nich? No to milé, že? Smířte se! Já s ní. A nic za nic. Objeli jsme, děkujeme za vznemky. Upolíne. Ty hladomor na tebe. Ty ješ, babo, já tě předrhnu. Ježiši, to by byly čarodějnice. Pak teďka. Možná zkazí tebe. Zase si prohrál, lásky nezměla. Nebudu pařit a ty budeš mlepány. Ty sásky mi ještě nezdával, Halíko. Co když si ty mládence dáš? Budu brát. Jestli tyto mládence do příštího úplňku princezná nevrátí láska, propadnou obě mé moci. Tak, to byl zase den. Anna Zafíre, jděte se podívat, jestli dcerušky nerozvolily hlavy. A Mosíčku, aspoň ty mě podrž. Radši klepu než ceknu. Šašek, ten to říkal obráceně. Radši ceknul, než klepnu. No taky kde je teď? Že já jsem se vůbec vracel, ale určitě nebudu. Cviry si se alespoň vodu. Šaška, víš, co všechno nesmí král a co může šašek? Můžeš říkat, no, co chceš? No. Iva. I mě. A princezna? Jdem zvlášť. Můj pane, tu vám sděluji, že vaše cenky jsou drzé a nevychované dívky. A teď už to mám vážně. Amosy, jsem v konci. Bora. Kouzelnici Halíbel. Ty se snad zbláznil. Jsou to přece princezny, mé dcery. Říkám Halíbel, ale měl jsem jen zase na elixíra. Elixír. Elixír je syn slavného čaroděje Dobroděje. Ty si Halíbel ochutnat elixír, dobrá? No a šťastná náhoda dala tomu, že se Halíbel narodil syn. Ten syn dostal jméno po kouzelném nápoji. A ten pan otec, ten je v té čarodějné domácnosti také. Ne, to ne, z Halíbelu se dá totiž dost těžko mít, ale pane králi, já všem se říkám, je zapotřebí Halíbel. A kdo ví, jestli ne víc. Tak se jim to povedlo. Učitelé udělali šaška. Aha.
Není tam mokčina? Ne, pane králi, je tam kamení. Neměli bychom se radši vrátit? Pane králi, jde o vaše dcery. Kdo jste? Co to hledáte v těchto končinách? Mohlo by se vám něco stát. Něco zlého, Je to nechte té mé síly. Rádi bychom s panem králem Vy, zdráví, králi, chceš, aby se elixír výchovitních psech. No, ano, oni jsou tak trochu hravé. Nesnesitelné. Ale... Já s výchovou nemám žádné zkušenosti. Ale já jo. Nebo ty chceš, aby usloužil tatínka? No, to bych prosím nechtěl. Nebojte se, pane králi. My vám tady dáme do pořádku. Když mu určitě přiučí, vařit, zacházet s koštětem a tak. A nebudete na ně moc ne? Tak, to potřebujeme. A změní se rychle holčičky, aby nestrádali dlouho. Co je tady? A ty tam? Co je tam, ať moci má. Snad byste nezvládli dopřít před sebou krásnější než ty obě napitěný holky dohromady. Když nemůžu na Iša udělat, já nejde, na to vem je. Majdo, kakao. Betty, čaj. Mám ohavný sen. Mám příšerně hnusný sen. Co se to děje? A Irene! Další vtipky našeho tatínka. Tentokrát to ale předna. Budu muset hodně dlouho prosit, abychom ho pustili. Co na mě civí štrdlo. Já jsem čarově elixír. To je bez služebná, tak ať nám večera něco do pusy. To přiběhlo. Ještě? Tak ahoj, do práce. Anička zavede a já jo přinádu. Já? Spolu porušku ježiva. A nezávěc. Kdo chce jíst, musí pracovat. Dneska se tuší nějaký post. Jsme princezny. Okamžitě nás vlet na zámek. Nebo to. Rozmátíme vám tu barabičku na cípr campr. Jsem paní Potter. Kouzelnice Hanna. Dobré, to asi nepůjde. Kousně se do nosu kratšího na jo, udrmanice. Takhle, o mojí mamince nemluvte. Je ozdobou kouzelnického stavu. A teď čup do práce. Čup. Fuj. Jak mám vědět, co s tím? Nejsme služky. Aničko. Ještě. Dříve takto. Podívej, zkus to. Já jen pustu misku. Nemyslel jsem na zem. No nic, nikdo učené ještě z nebe nespal. Děkujeme za tohle, jo. Klidně se ti bude. Na zámku. Večeříme.
Nízko, proč jsme byli tak dlouho? Jo. Pozor, neuklidně si to myslíš? Se ti to sem halíkala nastavila? Snad tady napřed výchovu. Když jsem polepší, tak se odvedu, že ničím. To doufám. Ale my už jsme úplně polepšené. My už jsme polepšené. Úplně. Já taky. Není polepšená. Stala se s ní velká změna. Přišlo to náhle. Ale ta změna, ta je krásná. Maminka je tady. Už. Proč ji nechceš? Čupr čarodejnice, no. Je hezká. Máte nastavit. Dobroděj a kolega, to nejde dohromady. Tak já budu dobrý den, když mě bude štít. Zdravím vás, kouzor je tady, Bela. Bela, to znamená, co to znamená? Halí byla stará Bela. Halí belí koně vzeli. Co jste to řekli? Houby s hostem. Jaké houby? Napísalo. Dobře? Tak, teda houby. Ještě kůže do číkot. Co zas bude vlastně no? Mám vás právě dost! Nejsou princezny? Ty jsi je začarovala. No to snad ne. Proč? Taky se osvědou báku. Já vám dám půjdu. Tak. A slíbali se vám králi. A to by čas není čísly. Pospívali se té mamince. A říkal ti, jestli babku. Chudák pan král. Ty bys měl poslouchat. Jestli nezahlédnu aspoň jejich malíček. Z krále tady bude už jenom král. Každá z nich je mi tak blízká. Po obou se mi stýská. Jestli se nevrátí do stíčko, přijdu ho zdravit. Jo, no, akorát. Tak ať jsou tím, čím byli, než mě rozpůsobili. A netvařte, tak kyselou. Byl přece v octě. A ty jsou pozlování. A ten starý paprika nepušká. Neobjevuju se proto, aby mě odvedl nějaký fakt. A nás se neříká. Tebe se netýká. Paprika se taky neříká. On nás sledoval. Ne, to už jsem viděli. Myslíš si, že si na nás ještě vzpomenou? Pořád. Určitě se jim stýská. Stýská. A je. Musíme vyhnat z hlavy. Třeba jsou zakleté a my místo toho, aby jsme je zachránili Tak jsme utekli jako malí. pustíme za nimi. Nedoporučoval bych stát na mačiny věci. Radši s ní usměšte prací. A co je tohle? To je rektor prostě ušknutí, nezdraví a mládí. Vaří si ho sama. Tak proto vypadá se ale tak krásně. Když jsem myslel nesahat, měl jsem na mysli především na tento lekvár. Kdo se ho napije, tomu se úplně změní povaha. Byl hodný a bude změnit. No a obráceně. Ale to stejně není pro vás není. Pro vás je namíchané dobro i zlo a vy se musíte změnit sami. A nikdy ještě pozdě není na takové malé polepšení. Jsou tím nejlepší rukou, pane krále. Co nezváme elixír, to udělá líbila. Asi máš pravdu. Až se polepší, vzkáže do okolí nového království.
A Honza s Upolínem je i jako tě vystoupí. Jak jsem ti jenom mohla říkat, Bečko. A já to byl kuchání, že to tak hezky štíhla. Je profek. A ty tak hezky oplácená. Můžu mohla tobě odpočinit. A Upolína. Kdo ví, jaké se vymávají byla umysl. A Honza s Upolínem už nás tady nikdy nenajdou. Tak jo. A mám ušmírování? Zaklínám vás, děvčice, dobrote mi více. Elixíre, pomoc! Jak si jen mohla, nebudete mi více. A co naše sázka, to není fér. Myslíte asi, že pokud je do úplňkové můžu vrátí lásku? Propadnou obě mé moci a úplně bude zrovna dneska. To nestihneš! Stojte! Princezna Jája a Anička jsou v nebezpečí. Což já musím okamžitě za nimi. No jo, ale kam? Pojďte, ukážu vám cestu. Tak tady jsou. No, tady. Budíš elixírem. Pánové, vy tak si nevěříte. Ale dejte pozor, abyste stále byli správně. Já sám jsem na nejkrát. Jestli se přehlednete, tak takhle vystanou. Já to věděl, že já a Anička nejsou jedna jako druhá. Věc máč. Jestli vás opravdu nemilují, budou z vás vyšát. A v čem, jestli se mu nehodíte, budou mít čarodejnice. Já to viděl, Ty jsi na nás nebyla hodná, ale ráno se stalo. Co to říká? Já už se asi není v paře. Viděla bys nám. To si jenom omylem vypadá na řeči, co mění povahu. Dobré díčko, ty jsi tu taky jsi si zatočil svět jako mě, že jsi umanoval čaroděje dobroděje. A on mi pak To byla láska, nezývala. byla a stýská. Říkejte mi, maminko, děti. Co bych já byl bez tebe, smutných potěků. Co bych já byl bez tebe, rybník bez rákosí. Byla bych jak luční květ, však bez raní rosy. Byl bych jako tažný pták, co zná velké dálky. A já bych, který nikdo nedal do války. Krásný ale i beze stromu.